U tohohle videa bych byl strašně rád, kdybyste se zapojili i vy v komentářích a napsali mi svoji vlastní top 5. Protože my se v dnešním videu budeme bavit o 5 nejsilnějších nebo nejmocnějších učitelích, kteří učili na škole v Bradavicích, alespoň během toho, co se udával hlavní příběh. Nebudu to zdržovat a vrhneme se na 5. místo. 5. místo obdržel Remus Lupin. Remus se narodil v roce 1960. Jeho příběh jsme zde zdokumentovali ve dvou videích, takže o tom tu dnes moc mluvit nebudeme. Remus byl z Pobertu asi nejlepší student. Pomohl nakreslit Pobertu v plánek, vynikal v obraně proti černé magii a kouzelných formulích. Ve školním roce 1993-94 učil obranu proti černé magii a většina studentů si ho také jako učitele oblíbila. Remus byl velmi dobrý v soubojích a zvládal i základní léčitelská kouzla. Z boje na odboru záhad vyvázl bez zranění. Osudným se mu ale stal až souboj s Antonínem Dolohovem, jedním z nejsilnějších smrtijedů. Remus, jež nebyl v nejlepší formě, mu bohužel podlehl. 4. místo obsadil Filius Kratiknot. Narozen v roce 1958, ve škole byl zařazen do Havraspáru a od začátku vynikal. Zkoušky NKU a ovce zvládl se skvělými výsledky. Jako učitel je také ředitelem Havraspářské koleje. Kratiknot je skvělý v soubojích, obraně proti černé magii a hlavně v kouzelných formulích, které na škole vyučuje. V době, kdy se hlavní příběh odehrává, je Kratiknot jedním z největších expertů na kouzelné formule v Británii. Hodně se také přičinil v obraně Bradavic v 7. díle, kdy spoustou silných štítových kouzel pomohl pozdržet pána zla a jeho armádu a sám svedl nejeden vítězný duel se smrtijedy. 3. místo obsadila Minerva McGonagallová. Narozená roku 1935 je ředitelka Nebelvírské koleje a také učitelka přeměňování. Učitelský post přebrala po samotném Albusi Brumbálovi a už jenom to něco znamená. Minerva je všestranně dobrá kouzelnice, která byla dobrá v obraně proti černé magii, kouzelných formulích, lektvarech, ale v ničem nevynikala tolik jako právě v přeměňování. Je také jedním ze zvěromágů. Navíc Minerva má znalosti černé magie, které v opravdu krajních případech použije. Například, když si podmanila jednoho z Kereovových kletbou Imperius. 2. místo obsadil Severus Snape. Severus chodil do školy ve stejné době jako Remus a chodil do Zmiozelu. Ve škole učí většinu času lektvary a je ředitelem Zmiozelské koleje. V posledním díle byl ředitelem školy a to hlavně proto, aby se mohl s Brumbálem domlouvat na dalším postupu Brumbálova plánu. Severus vynikal v obraně proti černé magii a také v jejím používání. Dokázal vytvořit nemálo kouzel a to už během studia v Bradavicích. Jmenovitě třeba Levi Corpus, Libera Corpus, Sectum Sempra a tak podobně. Sectum Sempra! Troufáte si použít proti mně má vlastní kouzla, Potre? Také byl geniální v přípravě lektvarů a byl i lepší než učebnice s názvem Přípravy lektvarů pro pokročilé. Ano, princ dvojí krve jsem já. Právě tuto učebnici po svém upravil a to můžeme vidět v 6. dílu. Také musel být skvělý vnitrobraní, jelikož byl dvojitý agent a pán zla na to nikdy nepřišel a to, že se pán zla díval do hlavy spoustě lidem. Na prvním místě, jak jste pravděpodobně všichni čekali, nemůže být nikdo jiný než Albus Brumbál. K tomuhle vám asi nemusím nic moc říkat, Albus Brumbál je největší čaroděj své doby a pro někoho i všech dob. Vynikal svými celkovými schopnostmi a mohl by učit téměř jakýkoliv předmět by chtěl. Jeho schopnosti souboje můžeme vidět v 5. díle, kdy si poradil s Lordem Voldemortem. Navíc jeho obsáhlé znalosti a kapacita mozku jsou vyšší než u předchozích zmíněných profesorů. Albus také porazil Gellerta Grindelwalda a byl díky tomu zařazen na čokoládové žabky, nebo ne na čokoládové žabky, ale na ty kartičky, které k těm čokoládovým žabkám jsou. Mám Brumbála. Toho mám nejmíč zkrát. Albus navíc také vlastnil bezovou hůlku, nejmocnější hůlku ze všech a myslím, že jste všichni věděli, že Brumbál bude na prvním místě.
Tak, tohle bylo k tomhletomu krátkému videu všechno, já doufám, že se vám video líbilo. Nebyl to tentokrát žádný příběh postavy, ale věřím, že to přežijete, nemůžeme přece furt dělat jenom to stejný. Napište mi vaši top 5 do komentářů a pokud se vám tadyhle ten koncept líbí, tak bych mohl nějaký top 5 dělat častějiš. Napište vašich top 5 nejsilnějších učitelů a taky případně top 5 čeho byste chtěli případně příště. Tohle je pro mě opravdu všechno, já s vámi loučím a někdy příště zase. Čau.